Hezký den nejen pro vás, milí Valaši. Ani horké dny neubrali nic na chuti všech v redakci týdeníku Jalovec, aby pro vás připravili letos již 30. vydání nejprestižnějšího periodika na Valašsku. Dozvíte se, jakou fintou získal setínský hokejový klub Golmana, kdy, proč a kde nepoteče voda ve Valašském Meziříčí, a také se dozvíte o změně ve vedení školy v Rožnově. Už je to sice ohraná písnička, ale já si ji nemohu odpustit. I tentokrát vychází Jalovec s atraktivním televizním časopisem a je plný zajímavých informací ze sportu, kultury, přičemž nezapomněl ani na luštitele, děti a gurmány. Hezké letní dny vám s týdeníkem Jalovec přeje Aneta Blahová. Pro Valašsko jsou typické tři věci. Slivovica a Jalovec. Jalovec vychází každé úterý.